Brno patří mezi prvních 10 nejlepších studentských měst na světě. V naší moravské metropoli ročně pobývá až 80 tisíc studentů. To z Brna dělá skvělé místo k potkávání nových lidí a hledání zajímavých příležitostí. Pokud si stoupneme třeba na ulici Českou, z jednoho místa uvidíme hned několik vysokých škol. Vedle Červeného kostela stojí Fakulta sociálních studií Masarykovy univerzity, Mezinárodní politologický ústav Masarykovy univerzity, Institut výzkumu dětí, mládeže a rodiny Masarykovy univerzity, přes koleje najdeme Filozofickou fakultu a hned před ní krásnou historickou budovu Masarykovy univerzity. V její blízkosti se nachází další fakulta, tentokrát Hudební fakulta Janáčkovy akademie muzických umění. A takto bychom mohli pokračovat ještě dlouho o tom, jak je naše město plné možností ke studiu a jak je Brno ke studentům vstřícné a přívětivé.